Dělal jste s tím někdo, s OpenCV? Zkoušel jste někdy něco... Co to vlastně? To je Open Computer Vision jako knihovna. To je prostě sada různých funkcí a utilitek na zpracování obrazu, buď to statických fotek, anebo přímo jako na stream, jako video. Aha. A zatím je strašně velká matika, jako to, ty jenom voláš funkce a nevíš, co se děje, ale dělá to strašně moc věcí. Neskoušeli jste někdy někdo s tím něco dělat? Protože jako já jsem tam jenom takhle jako namočil špičku prstů, jo, a jestli očekáváte, že uvidíte něco, tak to neuvidíte nic, jako to je fakt jenom špičku. Navnadit, jo? Navnadím vás jako určitě, ale fakt je to jenom škrábání po povrchu. Jsem vždycky akorát viděl také video rozpoznávání obrazu, že tam chlapík ukázal ruku a on to tam označilo body. Teďko je hrozně velký boom s tím AR-kitem, jak se to jmenuje, jak Apple chystá nějakou tu augmented reality knihovnu, kde můžeš kombinovat právě ty prostorové objekty s tím reálným obrazem. Ale toto je ještě ničím ne. To je celkem starý projekt, si myslím. Nevím přesně, kdy začal, ale je to... to začal. No, ale zpátky teda k tomu přednesu. Takže... příběh, ne? Na začátek. My jsme se přestěhovali do staršího baráku, dělal jsem tam rekonstrukce kdečeho a jedna z věcí byla, že jsme měnili kompletně koupelnu. Koupili jsme tam jako žebřík takový nějaký, tam se spojuje tam taková ta tyčka, to termo, které prostě to nahřívá ze zásuvky, ale máme tam ještě jakože druhý okruh přes normální kotel, takže když v zimě se topí, tak to nahřívá normálně ta soustava a přes léto, nebo když se netopí, tak to může být ta zásuvce. Jenže přes léto, no to zbyly horká jak prase, do 40 nebo kolik stupňů a strašně bohovaj, tak jsme měli vypojené, protože prostě nebudeme ještě v baráku si rozehřívat jako nějakým tělesem, prostě prostě. No, jenže byly takové vedra, jsem tam jako zašel vysprchovat během dne a když jsem zjistil, že člověk do té sprchy leze víc než jednou, tak ten ručník prostě neuschne. On tam na tom vysel a mi to potom jako prudilo, jsem říkal, sakra, jako jsem mu první den vynesl ven, jako druhý den jsem zapomněl, že a tak dál. A pak jsem mi došlo, tak víc tam mám vlastně ten okruh na tu elektriku. Tak jsem to poprvé zapojil, fungovalo to, jenže mě prudilo, že kdykoliv jsem přišel do té koupelny, tak jsem to viděl svítit. Tam je jako regulace, že si nastavíte, kolik stupňů tam je, on se to vypíná, zapíná, on se drží nějakou teplotu, ale prostě vždycky, když jsem tam přišel, tak to svítilo. To přece nebudu v letě tady sakra jako topit a to furt svítí. A prudilo mi, tak jsem zase z zásuvky vytáhl a na pečení jsem odešel pryč. Jako. A kutíral jsem se dál tím mokrým rušníkem. No a pak jsme dělali pořádek v baráku a našel jsem tohle, ne? Jako výzva. Dám to do toho, nastavím to, jak to mám nastavit a všechno bude vyřešeno. Yes. Takže jsem potom přišel do rozvaděči jako s tou ideou, že prostě si zjistím, jak máme spínání nočního proudu, že bych tam nastavil ty časy a se mi to prostě zapíná, kdy je ta elektrika lakější. A já jsem jako selhal. Tam je tolik čísel a já jako vůbec nevím, podle kterého údaje bych to měl zjistit. Na faktuře jsem to hledal, jsem to taky nedokázal zjistit. A měl jsem v hlavě, vzal jsem to sebou, pak ti poprosím. A měl jsem v hlavě pořád ještě historku, jak tam přišel právě, nám tam měnili nějak z čerstva ten hlavní elektroměr a Boris, ten Čezák, který přišel, to otevřel a udělal. No, fakt chumel drátu a já v téhle zkušenosti tam nechci nikoho jako vodit. Takže jsem nechtěl vůbec jako být jakkoliv v kontaktu s Čezem. Ať už e-mailově, telefonicky, cokoliv z čeho by vyplynulo, že tam někdo přijde, byla pro mě hrozba. Jako. A říkal jsem si, musím to vyřešit nějak sám. A ono to šlo vyřešit celkem jako jednoduše, protože v tom baráku byl starý ruský stykač. To bylo veliké, hej, já nevím, jako, tady asi nic takového velkého není. To bylo jak půlka té tašky, taková nějaká věc, a to když zaplo, tak to dělalo. Jako v celém domě to rezonovalo. Takže já kdybych jenom jako poslouchal a psal si, kdy to prostě mrčí a kdy ne, tak bych těm časům došel. Takže tak ono to mrčelo i v noci, že přes den to mění. Tak to jsem nechtěl, navíc jsme to potom vyměnili za něco prostě lepšího, to tam prostě nebrní. Ale vzpomněl jsem si na, to jsem vám tady kdysi ukazoval, to byla dcera ve třetí třídě, tuším, to znamená 3 roky zpátky zhruba. Jsem udělal normálně z Raspberry Pi a s kamerkou takový vergl, který fotil, jak roste hrášek. Tady byla
byla kytka. Tady byla kytka. Tam to je lampička, která byla ovládaná tady na látkem na baterku. Nebo ta baterka jako napalila to světlo a Raspberry Pi to jenom spínalo. Takže ono to dělalo, já teď nevím, asi co 5 minut fotku, takže se vždycky předtím, jak udělal fotku, se to rožlo, nasvítilo to typu, udělalo snímek a zase to vyplo, to světlo. A tak jsme fotili, myslím, 14 dní a vzniklo z toho potom nějaké video, jak roste kytka. A já jsem si na to vzpomněl, že to vlastně mám někde zase zababušené. Našel jsem to, rozjel jsem to a vlastně bez jakékoliv úpravy, tak jak to bylo nachystaná ta hrášek, jsem to jenom vzal a dal jsem to před rozvadič. Tam, kde a tam totiž, tam byla taková, že jo, to je, na té noční sprou, tam je takové okýnko a tam je buď červená nebo černá. Tak jsem to na to namířil, prostě a dělal jsem fotky. Jo, toto, taková svině tam je. A tady tohleto okýnko, jak je to pod tím OS, tak tam je to buď takové, anebo červené. No a nechal jsem to tam, prostě jsem to v sobotu, večer jsem dál nasměroval a ono se tam jako fotilo, takže celkem konstantní jako podmínky světelné. Vzniklo zhruba 2000 fotek, zhruba 3 dny, to nebylo jako celé, ale prostě chtěl jsem tam nafotit víkend a pracovní dny, protože to jsou ty dva cykly, kdy mi to mění. No a pak jsem to měl jako nafocené a začal jsem říct, co s tím udělám, jakože. Já jsem jako to chtěl nějak zpracovat počítačově, než bych to jako projížděl rukama. A což by jako možná vyšlo časově stejně, ale. Ale prostě, že jo, chtěl jsem se s tím jako nějak seznámit, nebo něco s tím prostě udělat. No, tak jsem to prostě nafotil tohle, a pak jsem zkoušel tu OpenCV knihovnu. No a googlil jsem a našel jsem úplně parádní článek. To je odkaz, proč tak potom ukážu někdo za chvíli, ale v podstatě píše to nějaký Borest, který jako studoval snad nějak to zpracování obrazu. Má strašně moc dobrých článků na webu. Já si nepamatuju jeho jméno, tady otevřu bokem, pokud pojede Wi-Fi. No. A jeden z nich byl, tady jakože má měl článek o... Jo, funguje. To je on, to ten typek, nevím, jak se jmenuje, a je to Pi Image Search. Napsal knížku, prodávají tam, jako, ale neviděl jsem ten obsah. Prostě měl tam článek, kdy na tady tom případu, že měl dva obrázky platební karty a hej, já jsem na tenhle obrázek čuměl asi minutu a já jsem nemohl najít ten rozdíl. Vidíte ho vy? Ten Mastercard. Já jsem šel po všech těch točkách na těch číslech, jako jestli tam není nějaký jiný záhyb, ne? Jsem úplně tak mikroskopicky šel po každé věci a já jsem úplně bez hlavy říkal, a kde je rozdíl? A potom dal v článku, že to je ten Mastercard, že? No. Tam chybí. On tam potom jako to měl obrázky, že třeba když je šek, tak na tom už to jde fakt vidět blbě, že ten jeho software dokáže poznat, v čem se fakt ten obrázek liší a odáfne tu danou věc potom červeným rámečkem, takže to vyleze ven. A v něčím zašuměném jako je tohle, tohle to je nějaký počítačový prostě bez Photoshopu, že jo, nějaký prostě přesný obrázek. Ale to je fakt jako skem nějakého reálného dokumentu, který někdo vyretušoval a na tomhle už to člověk jako tak na poprvé jako nepoznal. Tak jako našel jsem tenhle článek, jsem říkal, jo, super, podíval jsem se, jak to vypadá. Hej, a to bylo tohle. Toto celé, to je, když tam dám pryč importy, když tam dám pryč to, že tam zobrazuje obrázek se, tak to je tak 15 řádků kódu, který to prostě dokáže udělat. Jo, tak to vyzkouším, ne? No, tak jsem jako to vyzkoušel. Tady vám ukážu, pokud se teda trefím. Jo. A ještě tady otevřu file open. Tady mám ještě zjednodušenou verzi. Jo, to je on, to je ten programek, je to ještě trošku větší. Když to pustím, tak se tam teď vlastně neobjeví. Toto celé je opravdu z jeho blogu, toto, co tam je. Akorát on tam měl potom nějakou funkci na to, že mu to vyskočilo okno s nějakým obrázkem a já jsem tady nahradil jako jinýma řádkama, aby tady v tom prostředí se ten obrázek objevil. A jenom tady odkomentuju to, ten poslední ten a pustím to. Tak jsem to pustil na tu svoji fotku, jestli si vzpomínáte, nebo vám to připomenu. To znamená na tady tenhle ten rozvaděč. Jo? Si všimněte, že tyhle ty dva obrázky, že mezi nimi je ten rozdíl, že to okýnko je teď červené.
A teď je černá, on to možná na tom projektoru nejde úplně vidět, ale jako na monitoru to je v pohodě. Tak na tohle to jsem aplikoval tenhle ten kód s domněním, že mi to udělá jako tohle, že mi oráfne tím rámečkem tu danou oblast. Tak jsem to pustil a dostal jsem... Pustíme to. No, dostal jsem tohle. Tam bylo asi, já nevím, 2000 rámečků. Jako jeden z nich byl v tom místě. Tu je. Ale jako... Že jo, to člověk jako tam asi těžko pochopí, co to. Tak jsem říkal, aha, no, tak je asi někde problém, že? No, takže mi nezbylo nic jiného, než že jsem to začal rozebírat postupně, jako o čem to je. A tak to spolu projdeme. Tak, když začnu úplně tím začátkem, tak to je nuda. To se prostě naimportuje něco. Jo, to teďkom to je nepodstatné. Se naimportují nějaké ty knihovny, které souvisí s tou analýzou obrazu. Tady ta dvojka, to je taky nepodstatné. To je jenom pomocná funkce, která vlastně slouží na to, abych vám tady mohl ukázat ten obrázek, který to vygeneruje. Takže já to tady budu postupně pouštět. To pustíme. Tak, tady. Takže to začíná být zajímavé. Načteme obrázky. Do proměnné image A načtu jeden stav toho stykače a do image B ten druhý. Když tady dám tu svoji pomocnou funkci, jo, jinak. Celé to OpenCV pracuje s těma obrázkama, to jsou normálně seznamy hodnot. Takže když si nechám vyprintovat, co to je image A, tak normálně to je seznamu. Prostě já nevím, jestli dvoj nebo trojrozměrné pole nebo kolikati. To jsou prostě normálně jenom čísla. Ale když to nahradím ten print za tu svoji funkci S, jakože show, tak je toto je ten jeden obrázek s tím černým, jakože to není sepnuté, a Bčko je s tím červeným. Jo? Takže to jenom, abyste viděli, že prostě v obou těch proměnných je načtené to, co tam má být. Teďkom. Dalším krokem bylo, že on ten obrázek převede do odstínu šedé. K tomu slouží funkce to CVT color, což je z OpenCV, prostě nějaká její funkce, a ona to umí strašně moc. Ona tady, že jo, tady zase řeknu, že tenhle ten obrázek, ten zdrojový, převedu do šedé, uložím to do gray A a použiju k tomu tady nějaký kód, color bgr to gray, což znamená, jako převeď RGB do šedé, a podle toho, jak je složení RGB pořadí, tak podle toho tam mají konstanty, myslím, RGB to gray a GRB to gray, prostě různé varianty, ale není tam jenom RGB, tam je těch barevných modelů hrozně moc, takhle to ten lak a smyk, možná tak moc, myslím, že ne, ale jich tam hrozně moc, tam nevím, třeba 10 jich tam bylo určitě. Takže tímhle jenom převedeme ty dva obrázky do šedé. Když si zase ukážeme, co tam je, a prostě zase ten jeden zdrojový do šedé, druhý zdrojový do šedé, jo, prostě nic zatím se zvláště neděje. To gro celého toho algoritmu je tady. On je nějaký algoritmus, který se jmenuje SSIM, Structural Similarity. A to je algoritmus, to bylo zajímavé, na Wikipedii je o tom celý článek. To je normálně věc, za kterou používají třeba v televizi, když porovnávají kvalitu obrazu, že nevím, něco natočí, pak na to nasadí nějakou kompresi a porovnávají, jaký rozdíl mezi originálem a tím, co třeba se chystá vysílat, nebo prostě prohání to nějakýma filtrama a záleží na to, aby ta kvalita obrazu zůstávala pokud možno vysoká, ale pokud to nezachytí, to prostě musí dělat stroj. A právě na to ten algoritmus se používá, do té doby se používal ještě nějaký jiný, ale to tam potom ukážu vlastně, nebo tady můžu ukázat na ukázkách. Ti lidi, kteří to vymysleli, ten tým, tak dokonce dostali nějaké ceny, jakože fakt, a ne jednu, že to je fakt jako dobrý algoritmus, kdyby někdo chtěl, jako to tady zvrčí, jo, to můžete třeba napsat v JavaScriptu. No, tady z toho stejně prvičteme. Ale, co je pěkné, tak oni mají přímo jako stránku a tam jde hrozně pěkně vidět potom
to ono, to vlastně ukážu až za chvilku. No, co chci říct, tady ten compare SSIM bere jako vstup normálně ty dva šedé obrázky, nebo měly by to být dva vstupy, které prostě on porovnává mezi sebou. A šedé jsou kvůli tomu, že prostě je jenom jedna, není tam RGB, jsou tam tři kanály, je tam jenom jeden kanál, 0,56, takže porovnává mezi sebou. Já ani nevím, jestli on umí dělat s těma barevnýma, to si nejsem jistý, ale prostě tady mám dva šedé obrázky, které jsou téměř identické, dá je vedle sebe a řekne, jak moc jsou stejné. A řekne to dvěma výstupama. Tady uloží, ona vrací dvě věci. Score a div. To score je normální číslo. To je toto. Ty dva obrázky jsou si podobné na 0,94. Jednička je, že jsou identické, nula jsou úplně jiné. Takže jsou si asi hodně podobné. A to div, to zase není nic jiného, než nějaké prostě pole hodnot. Těžko se to jako interpretuje, když by to člověk si jako print, když by si to člověk jen tak jako snažil podívat, jako o čem to je, zas prostě, jo, seznam seznamu nějaký, nevím. A tady ten druhý řádek jenom převádí, že ten komper SSIM to vrátí na 0 až 1 rozsahu a to převádí jenom na 0 až 255. To nic jiného nedělá. Co je ale zajímavé je, že přímo u toho algoritmu, oni tady mají i nějaké ukázky, jak on se chová. Čekaj, to musím najít. Jo, to bylo ono, sakra. To má kovasu. Tady taky. Tady jsou dvě. Můžu? Jo, děkuji. Aha, tak víc. Dobrý. Se týká klobasy, nerad se dělím, jo? No, právě. A chleba je, myslím, tam všechny. Jaké tady heslo na Wi-Fi? Klobásky. Chcete ještě? Výborně. Já myslím, že jsem se zapnul tu kři. Je zaheslovaná. Tam to píše, že jo, ale tak čekuji, co si vypisala. Kdyby se ona vypisala. Já myslím, že nebyl. Že byla normálně. Co to si dám? Tam máš Latauerova kavárna. Si to jmenuje. A myslím, že není zaheslovaná. Ještě vám ten příbor. Máš všechno, jo? A i chlapy. To jsou softwarový výrobci, když si myslím, že jo. Tady je, toto je prostě, to je článka o tom algoritmu, to je stránka o tom algoritmu SSIM. Strašně moc, tady je zase nějakých paperů, odkazů, zmínek, blablabla, ale je tady takový pěkný obrázek, na kterém to jde vidět. Máme tady Einsteina. A ten starý algoritmus, který se do té doby používal na porovnání obrazu, se jmenuje MSE. A v tomhle případě on ve všech těch čtyřech, nebo šesti variantách je téměř stejný, nebo možná úplně, ne, téměř stejný. 144, nebo 142 tam je, jo. Vlevo nahoře je originální obrázek. Tenhle ten druhý má posunuté hodnoty o nějaké číslo nahoru, to znamená, že on je celý světlejší. On, ale jako konstantně, všechny ty úrovně se kdyby jenom zvedly trošičku. Ten vpravo nahoře je kontrastnější, tam je šum, jako pepř a sůl, jenom tečky, to je blurnuté a to je nějaká brutální jepek komprese. Ve všech těch šesti případech ten starý algoritmus prostě ty obrázky vyhodnotil jako, že jsou stejné, ale tady tenhle ten SSIM právě už odhalí ty rozdíly. Já nevím, jestli to vidíte, ale tady ten nahoře má 0,98, 0,91, tady ten měl, myslím, 80 něco, jestli se nepletu. Jo, 84, ten má 69 a ten má 66. Ten prostě zachytí ty změny jako dobře. Jestli ten náš obrázek, který jsme dali, měl 94, jo, tak byl něco mezi tím zkontrastněným a tím posunutým. Jako drobná změna tam byla. Ale nás teď v tomhle případě zajímá spíš to pole div. To skoro prostě se dá využít něčemu, ale teď konkrétně chceme vědět, jak vypadá ten div. No a když ho zobrazím, tak to vypadá takhle. Toto je výsledek toho algoritmu. Všimněte si, že všechno je takové jako světlé, hodně šedé, málo se tam toho mění, ale tady fakt v tom místě, kde se tam mění to okýnko, tak je to tmavé. On to fakt jako najde spolehlivě.
Takže jako algoritmus funguje. To jako je dobře. Pojďme dál, tady asi problém ještě nebude. Další, co tam je krok, je, že se tam udělá threshold. To znamená, zavolá se funkce zase z OpenCV, která se jmenuje threshold, dáte jako vstup, tady ten rozdílový obrázek, takový ten šedý, a zase se nějak zaparametrizuje, a tak, jak je zaparametrizovaná tady, tak nám hodí takovýhle výstup. Ne, to není ono. Tady. Tady. Tak. Crash. Takže. Jo. Tohle to je ono. Ona prostě nějak si stanoví nějakou mezní hodnotu a co je pod ní, tak to udělá černou, to, co udělá, to, co je nad ní, udělá bílou. Tohle to leze z toho thresholdu. A tohle, ten výstup, jde do poslední části toho algoritmu, který už řeší tu konturu. Jo? Tady je zase funkce z OpenCV, najdí kontury a potom zase to vrátí nějaké pole, nějakých prostě hodnot a pak prochází ty nalezené kontury a kreslí okolo nich obdélníček. Tohle to vrátí normálně souřadnice XY šířka výška a tohle už vyloženě kreslí ten obdélníček. Takže když si tady potom do toho původního obrázku image A, takže když já si zobrazím, co tam je, tak tady to je žlutou, jestli jsem to potom nějak měnil ještě, ale to je ono, on tam prostě nakreslí všechny ty detekované změny. No. A to jsi tam bez byl. To jsem tam, kde jsem byl, to jsem jenom teďkom rozepsal, vlastně, co to vlastně dělá, že jsem musel pochopit vlastně, co je špatně. No, tak máte nějaké návrhy? Do threshold. No. Tak já bych se nejprve urobil ORE z toho obrázku. No. Já bych si spočítal barvy po úzkém místě. Tak bych tam vůbec nevěděl. A když tam bude hodně červené, tak je to ono. Může za ten kanál. Kolik je tam červené v tomto malém možné? Já když jsem nad tím koumal doma, tak jsem měl potřebu neustále nějak parametrizovat tu hlavní funkci, tu compare SSM. Vidíte, ona přece musí mít nějaký parametr, který mi řeknu, jak má být citlivá pro ty změny. Třeba jako, řeknu, ať si všímá jenom nějakých větších jako rozdílů jako a zbytek potlačí a tak dál. A vytáhl jsem na tom strašně moc času, jsem zkoušel různé parametry, ona má celkem hodně parametrů. Jsem to různé varianty zkoušel, furt jsem nemohl nic jako na nic přijít, pak jsem na to rezignoval. A šel jsem tou cestou toho RGB kanálu a ořezu. To mě napadlo taky. Tady mám jeden tahle, aby mi se vzal. Máme červená dole. Tak ty dva kanály spolu rovnám zelený. Takže první věc. Máme tady shadow. Že jo, to necháváme na něm, ať z RGB udělá nějak shadow. Mě napadlo taky. Tak. Přece máme RGB kanál, vytáhnu si červený kanál a budu pracovat jenom s ním, protože on dostanu do stíny šedé, ale tam bude zvýrazněná ta červená složka. Tak schválně, jak to vypadá, jo? Tak já tady přidám, když... Jo, uděláme to takhle. Přidám tady čtyři ty a tady dám. Ukaž mi, jak vypadá teďko šedá. Ukaž mi, jak vypadá ta druhá šedá. A teď udělám alternativu. Jo, mám tady tahák, CV2, split, image A, a on vrátí BGR, myslím. Můžeme přímo BGR, asi BGR, tak. A ukaž to, tu červenou. A potom dělám to samé s tím image B. Image B. Tak.
teď to pustím. Toto. To je původní. To je taky původní. Tohle bude. Aha, už ho máme. To, tak já ho musím znovu načíst. Tam si ho pamatuje z toho z těch našich pokusů předtím. Tak to pustím. A to pustím znovu. Tak. A toto. No. A teď ono to je zase jako malinké. Já nevím, jestli si mi to... Teď pro tentokrát zase zmenším to prostředí. Je tam víc těch obrázků. Hele. Když to tak jako od oka, tak tohle to je normálně od něho zpracovaný šedý obrázek ze všech tří barevných kanálů. Stav, kdy je to vypluto, tady nic není a tady je ta červená. Toto, jo, toto je tohle. A tyhle ty dva následující obrázky jsou jenom červená složka. Nic tam není, anebo tam něco je. Je to výrazně bělejší. Když to dám pryč, toto. Toto byl image A, toto byl image A. Tak teď mám pod sebou vlastně ten stav, kdy je to sepnuté, ale tady to nakombinované ze všech barevných kanálů a tady to je jenom z červené. Jako je to rozdíl, vidíte to tykom sami. Že to okýnko tam téměř splývá s tím, takže jako on ten červený kanál je výraznější, že tam ta změna detekuje lépe. Takže, dobře, takže můžeme to využít, já to dám pryč tady ten původní a nechám to prohnat úplně celé znovu, akorát, že s toho udělám tady uděláme grey gray. A tady udělám grey a takže nahradím ty původní jiný alternativní způsob, jak vypočítám tu shadow. Jo? Toto se přebije teď tím mým. A když pustím ten zbytek a zobrazím div, tak je to černější. To, čeho jsme dosáhli, je, že tady je teďkon to víc černé. Ale jinak se nezměnilo jako nic, ten obrázek je pořád prostě zašuměný. Tam zase budou, jako když to pustím celé, tak tam zase bude milion těch žlutých kostiček. To prostě jenom umocní tu detekci. Jo, to ale nepomůže mi to. A chybí ten ořez, jako sám si dám ten pixel. Tak jsem udělal ořez, přesně tak. Hele. Tam je pěkné, že když je to v těch polích, já už tady mám z GIMPu obsané souřadnice, já vím, kde je to políčko. Tak můžu si zadat, jsou pixely, takže já tady si zase z taháku opíšu pozici a šířku a výšku toho regionu, který mě zajímá. GHT 35 a 25. Jo, 35 by tam mělo být. A já to stejně asi stejně potom zvětším ještě. A z grey A udělám grey A a teďkom jako prasárna y plus ygt x plus vdt a to samé pro grey B. To prostě tímhle se jenom říká, že mě zajímá nějaká část toho obrázku. A když to nechám vykreslit, tak hele, už tam je ten malý obrázek a toto je už jenom prďošek. Já to schválně zvětším, třeba na 260 a 235 a posunu to o stovku. Takhle. Jo? Zajímá mě teď jenom ta oblast. Ale zase, když tohle to pustím na ten zbytek, tady přidám, ukaž mi image A, no i když kreslí to do image A, to by musel vzat i ten image A, to asi udělá blbost, si myslím. On to totiž, že jo, on teď kreslí do velkého obrázku, jo, že já bych to musel upravit ten program, teďko na to není čas, ale vlastně, když si to přenesete, ty obdelníčky jako na to, tak zase je tam minimálně raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět oblastí. Jo? Nicméně, touhletou cestou jsem já šel. Já jsem si potom jako došel k tomu, že jsem si napsal skript, který dělá to, že vezme zdrojové obrázky, ořeže celkem jako precizně jenom to políčko a zařeže jak kdyby do něho. A pracuji jenom s červeným kanálem a pak mám sadu jakoby malinkých obrázků a počítám
V OpenCV je nějaká funkce, která vám vrátí, kolik černé nebo kolik bílé v tom obrázku je. A protože ta červená je výrazně bílá a ten druhý stav je výrazně černý, tak a navíc jsem tam nějak ještě zkontrastnil, tak já jsem dokázal u dvou obrázku říct, jestli ten stav, tady tenhle ten byl vypnuto a tady ten zapnuto nebo naopak. A takhle jsem šel obrázek po obrázku a vlastně detekoval jsem to takhle jakoby manuálně tímhle způsobem. Jo. Nicméně, když jsem se připravil na tady přednášku, tak jsem si s ním hrál trošku víc. Objevil jsem jiný způsob. Můžeš rovnou přečíst ty hodnotí těch pixelů, že? Svíčí. Jako mohlo být, jako idea původní byla, že tam nahraju obrázky a ono mi to samo, protože ty obrázky jsou fakt hodně podobné, ale to, jak to udělá ten takový ten jako lehce šedý, tak to je prostě šum z té kamery. A toho se nezbavíš, to nejde jako s tím nic moc udělat. Tak, lepší kameru. No, a to se právě dostáváme k tomu asi ideálnímu řešení, tady jenom nechám ještě přepočítat. Jo, takže tohle máme, teď jsme se vrátili, že tohle počítáme z červeného kanálu, máme výrazně jako tu plochu vyznačenou, že tam je ten rozdíl, ale pořád nám to dělá těch spoustu, až to pustím dál, tady a tady, tak to výrazně, tak to zase udělá spoustu těch žlutých těch, to my nechceme. Ale teď si pohrajeme s tím thresholdem tady. To výběh byl ten zvuk. Jo, v podstatě by ti stačil jeden pixel, ne? Porovnávat z toho prostě. Ten správný pixel. Pomohl, no, ale musel bys to prostě přesně napozicovat a musel bys si počítat. No, to ono prostě. Kdybys prázkal ty fotky, tak kdybys prodloužil expozici a zmenšil si to ISO, tak by ti zvedneš uměl ten čip. Já nevím, jestli u té kamerky to jde právě. Možná, že jo, ale ten software, který k tomu je, tak jenom prostě bych řekl, že děláš fotku s nějakým zvýšením, nějak to natočíš, ale když bys tam měl možnost nastavovat právě taky jemně tyhle parametry, to se tam nenáší. Chci svítit. Ale threshold, hoši, ten nás zachrání. Já to zase zvětším, jenom vidíte, co tam je. Threshold totiž. Největší svině v tomhletom výrazu je tady ta poslední věc za tou trubkou. Tady to. Trash od otců, jo? Jak tohle uvidíte? Pryč. Totiž, threshold funguje tak, a zase v tom OpenCV je víc módů, jako tam toho bude jako spousta, ale v zásadě máte obrázek a ten chcete převést do nějaké binární podoby, jako svítí, nesvítí. A to, jak to uděláte, je víc způsobů. Je ten binární, kdy vy si řeknete, že prostě cokoliv je nad tou čarou, tak je bílé, cokoliv je pod tou čarou, tak je černé. Takže když tohleto, jako udělám threshold binary, tady ten způsob, tak mi z toho vyleze toto. Jo? Toto je vstup a tohle jsou různé reakce na to. Pak existuje inverzní funkce k tomu, prostě to, co je nad tím, je černé, bílé, to je jasné. Pak tam je ořezávání. Že necháte ty spojité hodnoty pod čarou tak, jak jsou, ale jenom ořežete to, co je nahoře. A nebo tahle varianta, že necháváte to, co je nad čarou a pod čarou ořezáváte a buď to na původní hodnoty nebo do nuly. Je víc variant. Ale otců je mrcha, to je automatika. On si ten obrázek proleze, já nevím, jestli on si udělá nějaký histogram nebo něco, ale on si ten level, tu modrou čáru, stanovuje sám a já si nejsem jistý, jestli on to udělá konzistentně v celém obrázku, ale asi jo, to by byla blbost, kdyby dělal i na těch individuálních regionech. Každopádně, když já vyřadím tu automatiku, toto dám pryč, kde jsem zase s tou myší tady, toto dáme pryč, nechám tam to původní a změním toto. Toto je totiž ten threshold. On je tady jakom nula, protože on je potom nahrazený tou funkci, ale já mu teď řeknu, kolik tam chci. Tak dáme 128, ne? Hele, 128 a mám tohle. Trocha šumu okolo, ale prostě něco tady je. Tak dám 64. Jasně vidět, že umělá inteligence je horší než přirozená blbost. Jo? A hele, tady už to je dobré. Tady je sice nějaký ještě šumínek, ale jako v podstatě už jako dobré. Tak kdyby nám třeba dali pade, tak v podstatě máme fakt tu oblast, která nás zajímá, prostě zobrazenou. A když s tímhletím thresholdem přijdu tady za tu poslední tak teda to oráfovává tou žlutou. No, tak moment, to je nějaký problém. Threshold. To ten threshold. Jsi to měl předtím přepsaný, víš ten? Ten image A, že jo? Jo, já to musím se znovu tady načíst. Takhle. Takhle. Takhle.
tak je tady fakt jako už teďko ta žlutá tady, jo? Ale ještě tam je drobný problém, že tam stejně zůstává, on tady, to je odraz, to je od té kamerky v nějakém plechu, on tam stejně detekuje. A když si zobrazíte to pole div, já když tady dám, co mi to tady vyplivne za souřadnice, když udělám print, šířka, výška, hele, tak ono to najde celkem 2, 4, 6, 8 oblastí, ale jenom jedna je taková největší, jedna taková výrazná. Takže jako šlo by tam přidat nějaký zase algoritmus, že pokud ta oblast je nějakou kritickou hodnotu, tak to zahazujete a necháte jenom ty výrazné. Takže tímhle tím způsobem, že se hodně nastaví threshold, případně se tam přidá nějaká ještě logika s tím přefiltrováním těch nalezených oblastí, tak už se fakt dostanete k tomu, že nemusíte do toho obrázku. Jako já jsem musel otevřít GIMP, zjistit si to, ty souřadnice, a ten můj skript, který ostatně jsem ještě tady chtěl se k němu dostat. Ten můj skript bral x, y, šířka, výška, to je vlastně to okýnko, které mě zajímá. A ještě já jsem tam měl takovou blbost, že to Raspberry Pi, když zapnete, tak tam není RTCčko, tam není reálný čas. On potřebuje se připojit k síti, synchronizovací hodiny a pak je to jako dobré. Jenže já jsem to měl v místě, kde jsem se nedostal ani kabelem, ani signálem, tak jsem to zapl, to nějak jelo a timestampy těch souborů, které tam vznikaly, byly blbé. Tak já jsem si potom těsně předtím, když jsem to vypl, jsem to k té síti nějak připojil, nějak, nebo manuálně jsem tam, myslím, se přihlásil přes nějaký ten křížený kabel, zjistil jsem si, jaký je čas vevnitř a potom jsem mu tady zadal v tom skriptu, že prostě on si myslel, že je tolik, ale bylo tolik, jako nějaký čas, a ten algoritmus mi to potom jenom opravil a vyplivl mi potom takovéhle sekvenci údajů, že prostě časová značka, u které mi ten datum jako to mi nevadilo, ten datum tam jenom kvůli tomu, abych já tam poznal, jestli to byl víkend anebo pracovní den, ale důležitý pro mě byl ten čas a jestli se to sepnulo anebo vypnulo. Tohle to prostě už lezlo z těch 2000 obrázků, tady tohleto, a bylo to celkem rychle, už to nejelo ani nějak jako dlouho. Idea byla taková, že tohle všechno by jelo v tom Raspberry, že prostě on by to tam jako dělal, nic takového, já kdyby měl teda na to víc času, tak bych si asi víc pohrál s tím thresholdem, asi bych hnedka na vstupu ořezával na menší oblast, aby ten komper byl jako rychlejší, ne nad, já nevím, kolik 5 megapixelovým obrázkem. Celé by to šlo udělat jako lépe a efektivněji, ale klíčové bylo, že já jsem nebyl schopný na tom Raspberry nainstalovat to OpenCV, včetně té knihovny, která má ten SSMIM algoritmus. Prostě já jsem to buildil podle 3 různých návodů, vždycky to selhalo v nějakém kroku a pak jsem na to rezignoval. Stáhl jsem si nějaký už hotový image v Dockeru, no mají tady na velký stroj, a ty obrázky jsem zpracoval tady. Nicméně je to fakt parádní a přijde mi, že jo, to tady už nemám poznamenané, ale pak jsem nad tím koumal trochu víc a jsou věci, našel jsem prostě úplně parádní věci, že třeba fakt oni dělají jakoby podobné analýzy nad živým obrazem, že snímají přímo stream video dat z té kamerky a aplikují na ně jakoby podobné mechanismy za pochodu a dokáží detekovat věci prostě, jak se dějí živě. A měli tam právě třeba měřák vody, víš, jak tam normálně jezdila vrtulka, jakože jeden litr byla jedna otočka a snímá to kamera kontinuálně a oni si definovali akorát něco, jak já v GIMPu, že ten obrázek si vezmou a zjistí souřadnice 8 bodů na té vrtulce a jakmile ta ručička projde přes ten region, tak on to detekuje. A jako, že fakt živě z těch reálných dat, z toho OpenCV knihovnou, třeba něco takového je možné. Pak jsem našel nějaký další projekt na netu, teď si nejsem úplně jistý, jestli to je OpenCV, ale myslím, že to je OpenCV a takový ten OCR nějak zkombinovaný do sebe. Je přímo knihovna, která vám detekuje dopravní SPZky na autech. A parametr má kód země. On to umí rozpoznávat prostě podle, nějak tam zadali toho systému, že si uvědomí rozdíly mezi tím, jak jsou značky prostě různě po Evropě a ve státech. A to, co vám z toho leze, zase jsou živá data, jaké auto vám jelo po ulici před chvilkou, jako jakou SPZku mělo. Takže úplně jako fakt super věci se tom dělají. Jako nechápu, že jakože to vůbec jako jde, ale to je fakt jako brutální matika. O tom algoritmu já to nechápu, jak to funguje, že jo? A problém jako u všeho je, že když člověk neví, jak se co jmenuje,
tak ani neví, že to může nějak použít nebo že to nějak funguje. Uh-huh. Takže si zapamatujte jediné z tohohle, že kdybyste porovnávali obrázek, nebo kdybyste dělali s obrazem, tak určitě mrkněte na OpenCV, a kdybyste dělali porovnávání obrázku, tak si vzpomněte na ten SSM-IM, protože je to fakt dobré, protože to vrací jednak tu bitmapu, kde vlastně na hodnotě na škále 0 až 255 vám vrátí, jak moc je velký rozdíl v každém bodě, ale taky to vrátí to jedno číslo, jak moc ten obrázek je podobný. No a to je všechno vlastně. Tak jestli chcete ještě něco k tomu?